Nedávno jsem narazil na zajímavý komentář pod videem. Jeho autor polemizoval nad tím, jestli se Fred a George od sebe nějakým způsobem lišili. Mě osobně to také zaujalo, jelikož jsem sám nad tím nikdy příliš nepřemýšlel, a tak jsem začal trošičku pátrat. Co se týče vzhledu, šlo pravděpodobně jen o nějaké drobné detaily, jestli vůbec o nějaké. Vždyť jejich matka se nechala nachytat, když jí Fred tvrdil, že je George, i když to tak ve skutečnosti nebylo. Stejně tak jejich otec Arthur měl trošičku problém dvojčata v rychlosti rozeznat v kempu před mistrovstvím světa ve Fanfarpálu. Knihy i filmy nám ale naznačily spoustu rozdílů, které mezi dvojčaty byly především v jejich chování a osobních vlastnostech. A právě tomu se pokusíme dneska trošku pověnovat v Potterově hodince. Dvojčata se narodila 1. dubna 1978, což jim asi dalo do vínku velkou část jejich budoucích vlastností. Ne nadarmo se tomuto dnu říká Den bláznů a skoro každému z nás se stane, že se vás nějaký z vašich přátel nebo rodiny pokusí napálit. Fred se narodil o něco dříve než jeho bratr a tak oba doplnili rodinku už o 5 dětí. Později se jim narodili ještě 2 mladší sourozenci, takže v doupěti bylo opravdu plno po celou dobu. Tedy alespoň o prázdninách. Dvojčata byla už odmala typická svými fórky a na schvály, které praktikovala nejen na svých sourozencích, ale obecně na kohokoliv, kdo se objevil v jejich blízkosti. Celkově se v doupěti, až do jejich nástupu do školy, v roce 1989 děli neplechy po celý rok. Mezi ně patřilo například přeměnění Ronova medvídka v pavouka, což vlastně spustilo jeho arachnofobii. Později mu dvojčata podstačila kyselinový bonbon, který mu propálil díru do jazyka. Dokonce se s ním kdysi pokusili uzavřít i neporušitelný slib. Za to však schytala od pana Weasleyho takový výprask, že si to velmi živě pamatovala, ale rozhodně to není všechno, co tak dvojčata ve svém domě zvládala. Jednou o Vánocích nastražila pod židli tetičky Muriel bombu hnojůvku, čím si Fred i George pravděpodobně zaručili vyškrtnutí z její poslední vůle a také to, že Muriel na Vánoce už nikdy nepřijela. To na druhou stranu většinu Weasleyových zas tak netrápilo. Běžné byly i různé výbuchy, rány a hlasité zvuky, které se ozývaly z pokoje dvojčat. A časem si na ně všichni tak zvykli, že už jim to nepřišlo nijak divné. Jestli někdo věřil, že dvojčata své hormony sklidní po nástupu do školy Čára kouzel v Bradavicích, byl velmi naivní. Hned od počátku se dvojčata začala díky svým střeštěnostem stávat populárními. Ke zdokonalování lumpárem jim nechtěně přispěli samotný školník Filch, který proti tomu paradoxně těžce bojuje. Jednou je za jakousi neplechu poslal do své pracovny, kde mu uzmuli Pobertův plánek. Tedy mapu školy, která zobrazuje pohyb osobní a navíc spoustu tajných chodeb a zkratek, které Bradavický hrad skrýval. Později se stali i odrážeči nebelvírského fanfarpálového mužstva a byli v tom opravdu dobří. Konec konců kapitán mužstva Wood je označil za potlouky v lidské podobě. I v dalších letech měla dvojčata spoustu příležitostí, jak spopularizovat své kousky. A především výrobky. Tedy ty, které hodlali prodávat ve svém obchodě kratochvilné kouzelnické kejkle. Ten si později mohli otevřít i díky Harryho investici v podobě 1000 galeonů, které jim po turnaji 3 kouzelnických škol věnoval. Jejich poslední rok v Bradavicích pak mohli nakonec své kousky předvádět naplno a pocítila to především Dolores Umbridgeová, které kromě Rachejtlí zanechali na památku i několik umělých bažin a dalších kousků, kterými narušili chod školy po zbytek školního roku. Jejich životem a kousky bychom se ostatně mohli zaobývat opravdu dlouho, teď už se ale radši pojďme podívat na to, v čem se dvojčata mezi sebou skutečně lišila. Začněme asi tím, že Fred byl z dvojice obecně průbojnější a i proto se mu příběh věnoval trochu více než jeho mladšímu dvojčeti. Podle zdroje v popisku se uvádí, že Fred je během knih zmíněn přibližně 900krát, zatímco George byl vzpomenut asi o 150 momentů méně. Vždyť samotnou dvojici téměř vždy označíme jako Fred a George, ne jako George a Fred. Právě starší dvojče, tedy Fred, byl tím, kdo vtípky alegrácky inicioval. Ne, že by se ale do nich George nezapojoval. Byl to Fred, kdo nastartoval auto svého otce a odvezl Harryho od Dursleyových. On upustil karamelu jazyk jako jeli to tak, aby jí Dudley snědl, což mu jazyk protáhlo asi o 1,5 metru a způsobilo obrovské zmatky v domě Dursleyových. Stejně tak bylo nápadem Freda pokusit se překročit věkovou hranici u ohnivého poháru. A taky byl první z dvojice, který to zkusil na ostro. Jeho bratr se ale ke všem těmto akcím připojoval, hrál v nich však obecně spíše druhé housle. Mimo činy byly ale i ta první slova spíše na straně Freda. Byl obecně mluvnější a také se daleko více pouštěl do utahování ze svých sourozenců. Třeba prefekt a primus Percy to od staršího z dvojčat schytával pravidelně. Naopak George byl spíše tím, kdo se snažil situace žehlit. Častokrát to byl on, kdo vysvětloval to, co Fred svým forkem myslel, a to vlastně dělal, i když nešlo o žádnou lumpárnu.
Obě dvojčata byla pochopitelně charismatická. Georgeovo vystupování a mluva byly ale o něco způsobilejší než Fredovo, a tak se stalo, že to byl právě George, který psal dopisy Ludovi Pitlounovi, aby jim splatil jejich výhru z mistrovství světa ve Fanfarpálu. Dvojčata vsadila za veškeré úspory, že zápas vyhraje Irsko, ovšem zlatonku chytí Krum. Sázka vyšla, ovšem Pitloun dvojčata podvedl a výhru vyplatil v leprikonském zlatě, které časem zmizí. Obecně byl George prostě lepší diplomat a tak vážné rozhovory nechával jeho starší bratr právě na něm. I co se týče fungování jejich obchodu, byl to později spíše George, který byl tváří tohoto podniku a více komunikoval se zákazníky. To, že byl George tím mírnějším z dvojice, má možná částečně na svědomí i Fanfarpál. Oba nebelvírští odrážiči byli výborní, ovšem George hrál přeci jenom s větším zápalem a i agresivitou. Právě tím dost možná vybíjel energii, kterou byl Fred schopný směřovat více do lumpáren, žertíků a vtípků. Častěji se prostě v knihách dočteme o úspěšném a tvrdém odpalu potlouku George než jeho bratra. A prostě ta agresivita z jeho hry je cítit. Častokrát nechal průchod svým emocím a potlouk prostě napálil do někoho, kdo spáchal na druhé straně nějaký faul či jiný přestupek. Mimo hřiště byl ale právě George tím soucitnějším. Zatímco Fred si častokrát utahovali z momentů, kdy byli jeho příbuzní nebo přátelé smutní, George se snažil tyto momenty řešit více diplomaticky. Když třeba Ron věřil, že je jeho krysa mrtvá, měli sežrat Hermionin kocour Křivonožka, Fred utrousil několik narážek, zatímco George se snažil u bratra uklidnit tím, že krysa byla již stará, pořád spala a vlastně sám Ron si na ní již dlouho stěžoval. Ať už ale byly rozdíly v chování či schopnostech mezi dvojčaty jakékoliv, většina jejich spolužáků a známých je měla oba ráda. Dokonce i učitelský sbor k ním přistupoval vlídně, byť to byli rošťáci, kteří pravidelně koleje připravovali o body. Rozhodně tak všechny zarmoutilo nejen Georgeovo ucho, o které přišel při převozu Harryho do Doupěte, ale daleko více Fredova náhla smrt při bitvě o Bradavice. Hlavně jeho bratr George se s tím nikdy nesmířil a napořád mu bude jeho polovička v kratochvilných kouzelnických kejklích chybět. Nakonec bych připojil ještě pár slov od autorky samotné, tedy od J.K. Rowlingové. Ta právě o smrti Freda řekla, že tak nějak cítila, že z té dvojice, pokud někdo má zemřít, tak to bude právě Fred. Možná, že pro čtenáře je právě i to, že byl tím, dá se říci, průbojnějším, výraznějším a častěji zmiňovaným z té dvojice bratrů, že nás ta smrt zasáhne prostě trochu více, než kdyby se stala Georgeovi, kterého bychom to možná do jisté míry i více čekali, že nedojde až na konec této bitvy. A je pravda, že jeho smrt i díky tomu, v jaký moment přichází, jedna z tou nejtragičtějších v celém příběhu a věřím, že spoustě z vás u ní mohla ukápnout i nějaká ta slzička. Ode mě už je to k tomuto tématu všechno. Jestli máte nějaký další detail či rozdíl, který byste mezi bratry našli, určitě to můžete napsat dolů do komentáře a můžeme to spolu nějakým způsobem prodiskutovat a probrat. Já jsem z velké části vycházel z jednoho článku, který jsem objevil na Pottermore, snažil jsem se ale toto video doplnit i o nějaké svoje detaily a nechtěl jsem být zase takový, že bych vypisoval všechno doslovně, protože spousta věcí mi přišla spíš jako náhoda, nebo že rozhodně tady toto neznačí nějaký velký rozdíl mezi bratry. Mezi některými věcmi ale spojitost za mě rozhodně je a tak si myslím, že jsem udělal maximum, abych se vám pokusil nějakým způsobem naznačit, jak se od sebe dvojčata lišila, teda jestli nějak vůbec. Budu rád, když tohle video ohodnotíte lajkem, případně můžete dát odběr, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel, a já budu jedině rád, pokud se uvidíme u nějakého příštího videa.